Poprvé v letošní sezóně 2019-2020 vám přejeme krásný podvečer ze šumperského stadionu. Dnes první tým tabulky Draci Pars Šumperk přivítá na svém ledě celek SK LH Žďár nad Sázavou. Podle pozicí v tabulce by se mohlo zdát, že se bude jednat o souboj Davida s Goliášem. Uvidíme, jak to bude na ledě. Pojďme si nejdříve představit soupisky obou celků. Trenér celku Žďáru nad Sázavou Martin Nečas připravil sestavu v brance s Janem Čápem. Na lavičce mu bude kryt záda Richard Rulf. Obrana Spálovský, Wasserbauer, Lojek, kapitán týmu Martin Pleva, dále Koželuch a Lukáš Hort. Útočné formace Kadleček, Adam, Knap, Heinrich, Ondřej Kovářů, Medek, Jícha, Klubna, Gregar, Kunstmiller, Brokš, Bureš a David Čermák. Týmu Draků udělal Martin Janeček první změnu oproti minulému utkání, kdy do branky postavil Michala Vaneckýho místo Marka Pexy, který chytal minulé utkání. Dostal 5 branek, ale nakonec vychytal v prodloužení výhru Šumperka. Ten dnes bude sedět na lavičce a sledovat svého kolegu. V obraně nastoupí Marek Haloda, asistent kapitána Tomáš Drtil, sám kapitán Tomáš Sedlák, dále Daniel Kabelka, Jakub Řezáč, David Chujac a Jakub Plhal. Útočné formace Jakub Miller, Adam Šojtr, Daniel Vachutka, Tadeáš Jaroš, Martin Urban, Daniel Hrok, Daniel Spratek, David Haluza, Libor Šíp, Dominik Pokorný, Jan Milfajt, Vladimír Antonov a Adam Kofroň. Právě Vladimír Antonov rozhodl poslední domácí utkání proti Hodonínu, kdy prodloužení dával branku na 6-5. I díky němu tak Šumperk drží stále neporazitelnost ve druhé lize. V této sezóně ještě nepoznal přemožitele. A je tak suverénně na prvním místě, i když suverénně tabličku Brod dotahuje Šumperk o pouhý bod. Má ale zápas navíc. Žďár nad Sázavou už na tom není tak dobře, ten je na pozici 8. A to dokázal vybojovat pouhých 5 bodů. Si vzpomeneme na minulou sezónu, kdy Žďár nad Sázavou byl hrozbou pro veškeré soupeře a tlačil se na první místa v lize. Konec ho ale zklamalo playoff. To úplný opak. Máme tu první trest za faul na Daniela Vachutku. Za podražení vypadá, že si ho půjde odsedět Martin Pleva, kapitán hostujícího celku. Tak, za podrážení si jde na 2 minuty odpočinout Martin Pleva, moc toho zatím neodehrál, pouhých 23 sekund. A už si jak kdyby vysloužil čas na odpočinek. Tak, máme tu první přesilovou hru Šumperka. Hned rána toho, který byl faulován, konec ale neskončila mezi třemi tyčemi. Mají Draci ale velkou možnost se hned z začátku utkání dostat do vedení. No, jak jsem říkal, podle tabulky se může zdát, že Žďár nehraje dobře, ale je to i tím, že hodně hráčů prodali a omladili celek. Přibrali nějakých 5 nebo 6 hráčů z juniorky, jak už ze své juniorky, tak z juniorky Jihlavy. Takže určitě to bude akční souboj a ti to mladíci nenechají svoji kůži jen tak. Že i v prvním oslabení si Žďár dokáže vytvořit šance. Tohle byla střela stojícího Tomáše Klubny. Michal Vaněcký si tak připsal první zákrok. Je dobré, že si ovšahá puk i při oslabení. Ani z tohohle nakonec nevznikla šance Šumperka. Adam Kofroň tam byl sice sám, ale nedostal úplně ideální přihrávku od Antonova.
se začít zpět z obraného pásma. Kofroň. Vazuje kotou, už tam bude první Pokorný. Teď už se ale Dominik Pokorný po přihrávce Kabelky nedostal ke kotouči. Adam Kofroň už to taky nedokázal zachránit, tak má alespoň Šumperk čas na vystřídání. Adam Kofroň přišel nedávno z Kopřivnice, a to docela unikátním způsobem, kdy Kopřivnice přijela sem na zápas, prohrála, Adam Kofroň už zde zůstal. Tomáš Drtil a jeho střela pouze do výstroje Jana Čápa. První přesilová hra Šumperka je skoro za námi, zbývají nějaké 4 sekundy. Možná čas na poslední střelu, pokud se podaří Antonovovi vybojovat buly. Co se nepodařilo, takže Jár je v plném počtu. Teď inkasoval těžký souboj u mantinelu, ale už je na nohou. Já se nemůže dostat do útočného pásma Haloda. Znovu Antonov, ten je opravdu všude. Pět kombinace Jakuba Řezáče s Markem Halodou. Martin Urban najel do útočného pásma docela bez hlavě, nakonec se tam dokázali s Millerem poprat o ten kotouč. Je ale na nebezpečí na druhé straně. Výborná přihrávka, no ještě, že se Luboši Kunstmillerovi nepodařilo propíchnout ten kotouč na úplně volného spoluhráče. To by byla asi největší gólovka zápasu dosavadní. Tak Michal Vanecký připsal další zákrok. Tak si poměrně nezvládli první přesilovou hru a teď se musí bránit. Adam nevybojoval hlazování, a tak Šumperk může přejet minimálně do středního pásma. Vidíme opět dobrou kombinační hru, ale teď Tomáš Drtil byl zastaven v tom průniku do útočného pásma jedním z hostujících obránců. Jar se tak zmocnil kotouče a toto projít, tak by to byla asi hodně nebezpečná šance. Ale teď může být na druhé straně. Kombinaci tam teď předvedl Mil Fight s Pachutkou, konec ale střela Tadáše Jaroše se neujala. Další prohrané boli od Draků. Kroň ale nenašel nikoho ze spoluhráčů, naopak hosté vyhodili. Má pohlídaný Vanecký. Byla nebezpečná střela po takovém nájezdu. Domácí hráč nebyl nikým hlídaný a nakonec kotouč skončil mimo kluziště.
Jar letos nemá vůbec podařené zápasy venku. A vypadá to na další vyloučení kapitána Martina Plevy. Tak ten si víc odsedí, než zahraje asi. Zdržování hry. Martin Pleva na 2 minuty. Další šance pro Šumperk. Sedlák už číhá na modré čáře, ale ještě nedostal hodnou přihrávku. Až teď uvidíme, jak to dopadne, ale toto si Jan Čap v bráně Žďáru pohlídal. Machutka zase nenašel nikoho ze spoluhráčů, všichni se stáhli do středního pásma. Vachutka poslal kotou už do toho útočného. Kabelka. Zjíždí další útočnou akci jenom do středního pásma. Tam přišla ztráta, ale hned následný zisk. Dominik Pokorný, jeho střela, ale pouze do výstroje připraveného brankáře Žďáru. Abych dořekl myšlenku, tak ohledně těch venkovních zápasů Žďáru nad Sázavou, ty nejsou vůbec příznivé, nejprve dostali nakládačku v Havlbrodu 1-11, potom jeli do Hodonína, tam prohráli až prodloužení. A v dalších 3 venkovních zápasech jakoby si vzpomněli na to, kolik gólů dostali od Havlbrodu a dostávali podobné příděly. 7 gólů znovu v Brodě, 8 v Opavě, dalších 8 ve Valmezu. Jestli bylo příčinou podobné zbytečné vylučování jako teď od kapitána Martina Plevy, tak se asi není čemu divit. Ale kombinace Šumperka zatím nepřesvědčuje k tomu, že by tu Žďár měl dostat podobný příděl, jakým je zvykem. Je špatné letí do úřeho pásma, vyhození kotouče až brankáři Šumperka. Martin Plevá už opět stojí a vyjíždí na led. Jeho trest skončil. Tím je nejvíce vylučovaným a taky jediným vylučovaným hráčem dnešním utkání. To byla trestuhodná přihrávka od zřejmě Davida Kabelky. Přišla střela, se kterou si Vanecký poradil. Teď je šance, aby domácí Šojtr odjel do útočného pásma, ale zase přišlo zastavení, špatná přihrávka. Urbán. Házení Tomáše Sedláka se dostalo až na druhou stranu. Nádherné solo Drtila, který dostal kotouč před branku, tam po nějaké skrumáži padl brankář Čáp. Vypadá to, že se to obejde bez jakéhokoliv trestu. Nicméně obrovská šance. Tomáš Drtil se prodrál až ke střele. Za Milfajt vybojoval vazování, Kabelka tak může pokračovat. Zase nepřesná přihrávka přes hokejku, kotouč v obraném pásmu Šumperka. Milfajt. Hráč Jaroš to měl těžké, ale poradil si za pomocí brucle. Škoda, že tu přihrávku Milfajta Kabelka nečekal, protože si ho ani nedokázal pořádně zpracovat.
To následné nahození na bránu Čápa už nebylo volno a tady je gól Žďáru. Takové nenápadné akce se hosté prosazují poprvé. Vypadá to na Martina Gregara, který vstřelil gól. První gól zápasu. Ještě si to necháme ověřit rozhodčími. Nicméně po 8 minutách a 45 sekundách Šumperk prohrává 1-0, i když šanci měl víc, tak branka Jana Čápa zůstala nedotčena. Tak Martin Gregár pouze asistoval Aleši Heinrichovi na tuto branku, takže Aleš Heinrich je střelcem tohoto gólu. A draci se mají určitě nad čím zamýšlet. Já ještě nezározil dnes z ničeho jiného než právě z takového breaku a jeden z toho skončil v brance. Čápa, brance studujícího celku, ten podržel Peru, bude se vazovat po braném pásmu. Plameni vedli i v posledním venkovním zápase ve Valašském Meziříčí 1-0 zásluhou Martina Plevy, který se trefil v přesilovce, pak ale dostali 4 branky. Snížili na 4-2, ale nakonec 8-2 prohráli, takže pokud se naplní nějaká podobná prognóza, tak se asi draci nemají čeho bát. Určitě by to chtělo, ale lepší zakončovací fázi. Ztráta Kotouče, ale následný zisk, Tomáš Drtil, jeho střela nad horní tyč Čápovy branky. Vypadá, že Žďár už se zmocní Kotouče. Další skrytá střela od hostujícího Lukáše Jichy. Zač. Miratonov si krásně převzal Kotouč rukou. Zamířil se do útočného pásma, ale následovala ztráta. Teď může jít v klidu střídat. Zakázané uvolnění od Žďáru. Už to bylo asi vynucené, protože stojící hráči teď byli pod mírným tlakem. První polovina, první třetiny je za námi. Stav stále 0-1. Když Miller teď vybojoval v hazování, tak tabelka ho nedokázal podržet v útočném pásmu. Jakub Miller se protlačil do útočného pásma. Ale zase důraz v soubojích u mantinelu přisoudil Kotouč právě hráčům Žďáru nad Sázavou a je z toho další nebezpečný break. Výbornou práci tady ale předvedl David Kabelka. Bude muset dávat Šumperk pozor. Teď už ale Vachutka v útočném pásmu. Hledal Jana Milfajta, ale nenašel. Znovu Vachutka, Miller mu tam čeká modré čáry. Dnes dostává Kotouč. Jako
Matulka rozhlíží se, ale nemá moc možností. Vypadá to pouze na kombinaci Daniela Vachutky s Janem Milfajtem. To byla velmi nepříjemná rána od Tomáše Drtila, tu inkasoval hostující hráč někam ke koleni. Sedlák hledal spoluhráče tak dlouho, až to už napálil do Dominika Pokorného. Nakonec z toho vznikla šance pro Adama Šojtra, ten se netrefil. Ale obrovská šance Adama Kofroně. Jeho skrytá střela zápěstím neduputovala nikam jinam než do výstroje Jana Čápa. Dva týmy tak mohou vystřídat. Hazovat se bude v obraném pásmu Žďáru nad Sázavou. Hodné kombinace u mantinelu za brankou Michala Vaneckýho a další šance Žďáru. Výborná práce Vladimíra Antonova, nakonec ten kotouč jenom o kousek minul levou tyč. Že teď Daniel Hroch nečekal tu přihrávku od právě Antonova. Martin Urbán kličkoval, až skončil na ledě. Sedlák si to posunul moc daleko. Z toho opět kotouč až za brankou Vaneckýho, ten chvíli váhal, nakonec musel Drtil zasáhnout, ale kotouč je zpět u Žďárských. Výborné nahození a je to 2-0. Tak toto hráči Žďáru sehráli velmi pěkně a když to bylo tak trochu na náhodu, padlo to tam. Dominik Adam lehce tečoval nahození Lukáše Horta a v čase 14:00 a hosté vedou 2-0. Šumperk potvrzuje, stejně jako v minulém domácím utkání proti Hodoninu, že v první třetině je hostující brankář neprůstřelný, ten a náš až moc. I s Hodoninem byla první třetina taková ze šumperské strany nepoctivá. Když Šumperk vyhrál na střeli snad 16:5, tak vyhrál Hodonín 2-1. Přijde alespoň snížení do konce první třetiny, tak bude mít Martin Janeček na střídačce Šumperka hodně něco vymýšlet. Jak to tak vypadá, tak by to mohlo přijít právě teď z hole Jana Milfajta, kterého akce ale skončila pouze tvrdým zákrokem na brankáře a posunutím branky mimo. Jsme se na to mohli podívat znovu a nebylo tam vidět ani od Jana Milfajta nějaký úmysl nebo najetí do brankáře, spíš to bylo splynutím situace. Je to velká škoda, protože Šumperk v první třetině měl takových šancí několik.
minimálně 3 nebo 4 takové úniky jsme dneska už viděli, ale na rozdíl od Žďáru se je nepodařilo proměnit. Zpratek neúspěšný navazování. Kabelka se ještě snažil přikryt mantinel, podařilo se mu to, Zpratek se vrátil ke kotouči. Ten ale už déle v útočném pásmu nevydržel. Ale ani hosté se nemohou dostat z obraného pásma. Se jim podařilo až teď a je z toho zase takový náznak protiútoku. Tyto vyhození Laneckýho jsme mohli vidět, že nebylo úplně bezpečné. Roh. Antonov backhand. Minul branku. Tady to měl Daniel Hrok daleko od kotouči, ale přesto se ještě porval u mantinelu. Jsme zase ve středním pásmu. Řezáč. Aloda. Jaroš. Tadeáš Jaroš, jeden z hráčů, které si přivedl trenér Martin Janeček z Opavy, kde působil ještě před Čumperkem. Nebezpečný protiútok a toto vypadá nadějně pro hostující Žďár. Nakonec ani na dvakrát se nedokázali překonat Michala Vaneckýho. Největší šanci tam měl s 20 Tomáš Chlubna, ten zamířil kotouč někam do betonu Michala Vaneckýho a ani potom ta dorážka už se neujala. Přijde mi ale, že zatím tyhle protiútoky v Žďáru jsou nebezpečnější než ty kombinační útoky Šumperka na druhé straně. Trestuhodná přihrávka od Dominika Pokorného. A toto byla nepříjemná rána do obličeje. Vypadalo to, že Daniel Kabelka dostal kotoučem. Kam na zuby. Haloda. Daniel Hroch. A kotouč opět v moci hostujícího týmu. Podívejme se další nebezpečný protiútok, ještě že to rozhodčí zastavilo offsidem. Toto vypadalo opět na velkou šanci Žďáru. V poslední chvíli dávají draci veškeré síly do útoku. Je vidět, že chtějí jít do kabin alespoň s jednogólovým mankem a ne s dvougólovým. Potom to logicky chybí v obraně. Zakázané uvolnění. Dvě minuty a 8 sekund zbývá do první sirény, která ukončí první třetinu. Ale na tabuli svítí velmi překvapivé skóre vzhledem k tomu, kdo byl dnes favorit. 2-2. Pachutka, Sedlák.
Lak měl prostor, ale ještě krásně předal na Tadeáše Jaroše. Ten takovou poloviční střelou ještě našel Milfajta, ale tomu se Kotouč propletl někde mezi nohy. Můžeme vidět, že ta sehranost asi furt není 100%. Drtil teď Sedlákovi poslal takovou přihrávku, že o ní sám ani hráč nevěděl. Hosté drží Kotouč, mantinelu rozhodčí nepíská, to je to, co Žďáru vyhovuje. Teď minutu a 15 sekund do konce první části. Nakonec z toho ještě vypramenila šance pro hostujícího Aleše Koželuha. Nahození Jan Čáp, opět schoval Kotouč. Přes tou minutu do konce první třetiny se tak bude ještě vazovat. Právě před brankářem hostujícího týmu. Spolu s tímto utkáním, které sledujeme a kde Žďár vede nad Šumperkem 2-0, se hraje i zápas v Kopřivnici. Ta přivítala tým, který vedl ještě minulou sezónu právě šumperský trenér Martin Janeček. A tam je stav po 19 minutách 1-3 pro hostující Opavu. Takže také celkem překvapivý výsledek. Utkání Moravské Budějovice, Valašské Meziříčí začíná za pár chvílek. Dominik Pokorný měl teď možnost snížit ten stav na 1-2. Půl minuty před koncem první části rozhodně Drakům vlilo novou krev do žil. Místo toho se teď musí opět bránit. A první přesilovou hru si zahraje také hostující tým. Daniel Kabelka si půjde sednout na 2 minuty za podrážení. Žďár tak pokud teď nevyužije nějakých 12 sekund k tomu, aby střelil branku, tak do začátku druhé třetiny budou mít dostatek času, aby střelili první branku v druhé části. To už se jim v téhle třetině nepodaří, máme tu konec, minuta a 49 sekund přesilové hry, tak Žďáru zbyde do druhé části. Šumperk se bude muset bránit hned ze začátku do střední třetiny. Když Šumperk teď měl v první třetině více šancí, tak nedokázal proměnit ani jednu. Žďár naopak z menšího počtu dokázal vytěžit více a tak po prvních 20 minutách na tabuli v Šumperku svítí skóre 0-2. My se na vás budeme těšit za nějakých 15 minut.
Můžu? Takže ahoj, Marodi. Zdravím vás všechny u obrazovek, hlavně našeho redaktora Laďu Lichnera. A aby to Dominikovi, jestli se kouká, aby mu to nebylo líto, tak Dominiku ahoj, tebe taky. Mějte se a fanděte. Ahoj. Dáme vás zpět ze Šumperského stadionu při začátku druhé třetiny zápasu mezi domácími Draci Pars Šumperk a týmem SHLK Jár nad Sázavou. Po prvních 20 minutách je stav překvapivý 0-2 pro hostující Jár nad Sázavou, který navíc bude začínat druhou část s přesilovou hrou a bude trvat ještě nejméně nebo maximálně minutu a 49 sekund, pokud se Žďáru nepodaří střelit branku na 3-0. To už by byl pro Šumperk docela hřebíček. Nechci říkat kam, ale stav 0-3 už může být záludný. Takže je pravda, že Žďár v posledních venkovních zápasech vždy dostal velký příděl branek, ale taky inkasoval už i v první třetině, což se tady nestalo a je tak možný, že trenér Nečas studujícího celku změnil taktiku i v obraně a uvidíme něco, co jsme od Žďáru letos ještě neviděli. Jan Milfajt na vazování úspěšný, ale hned se tam jeden z hráčů dostal. Tomáš Sedlák si hraje s jedním z obránců, ale nakonec to nevyznělo vůbec dobře. Teď Tomáš Sedlák, řekl bych, bude chybět trošku v obraně. Naštěstí ale Tomáš Drtil vše vyřešil za něj. Jiné dvě branky utkání zatím střelili Heinrich a Dominik Adam ze Žďáru a teď právě kapitán stojícího celku vyslal nebezpečnou střelu na bránu Vaneckýho. Sudí zastavil hru pro přihrávku rukou. Kapitán Martin Pleva, který teď vyslal tu dobrou ránu na Vaneckýho, si moc v první třetině nezahrál, on totiž dvakrát v prvních pěti minutách byl na trestné lavici, jenom z ní odjel, tak se za chvíli za zdržování hry mohlo obrátit a je tam zpátky. Abych tak trochu ještě zhrnul tu první třetinu, tak Šumperk měl navíc v kombinaci, určitě měl i víc střel na branku, větší šance, nedokázal prostřelit Jana Čápa v brance Žďáru nad Sázavou a jeho spoluhráči se mu za to dvakrát odměnili rychlými protiútoky, které zakončili úspěšnou střelou. Už od prvních minut druhé třetiny se musí
Michal Vanecký obracet v brance, protože na něho pálí od modré jednu střelu za druhou. 28 sekund, zbývá ještě do konce přesilové hry Žďáru. Krále udržel Kotouč v útočném pásmu. Nenadlouho. Přichází další vyhození. Vypadá to, že domácí přežijou tohle oslabení bez úhony. Teď už je to skoro jisté. Daniel Kabelka už vstává, vyjíždí na led. Teď ale ještě jedna nebezpečná střela. Hostující Jan Wasserbauer byl tím, kdo si navedl Kotouč. Šuperk teď zamkl hosty a přišla tvrdá rána Tomáše Drtila. Ta skončila ale pouze ve výstroji Lukáše Jichy a nezmíní to ani tato nepřesná přihrávka Tomáše Sedláka. Jakub Miller byl od ní hodně daleko. Nakonec se tam přikomítl Tomáš Sedlák a vybojoval Kotouč. Martin Urban byl faulován. Za podražení si na dvě minuty bude sednout hostující Adam Spálovský. Uvidíme, zda tahle přesilovka, která teď přijde na straně Draků, bude lepší než ty dvě předchozí. V nich si Draci vybojovali nějaké příležitosti, ale žádná nebyla úplně 100% úplně ta, kterou by dokázal každý z týmu proměnit branku. Pachutka. Pachutka přihrál Milfajtovi, ale ten už mu to nevrátil zpátky. Zradila ho technika. Pachutka má tak další možnost. Jaroš. Ani Jarošova přihrávka nenašla nikoho ze spoluhráčů. Prdil. Milfajt si to namířil do útočného pásma, ale nakonec teda byl faulován. Hostujícím Martinem Lojkem. Bránění ve hře to tak vypadá. A díky tomu si Šumperk zahraje celá dlouhou přesilovku 5-3, minuta a 25 sekund. Pokud se Drakům nepodaří vstřelit branku, což už by to teda chtělo, protože prohrávat 0-2 doma v začátku druhé třetiny a mít tuhle výhodu se říká o proměnění snižující brankou a nejlépe co nejdříve, aby Drakům zůstala co nejdelší přesilovka 5-4. Pohrozil Milfajtovi navazování a ten už po druhé nedokázal ten Kotouč vybojovat, takže se začít bude muset od Vaneckýho. Stále ale hodně času na branku. Jaroš. Sedlák. Milfajt. Díl. Na přihrávka Tomáš Sedlák a jeho střela, kterou Jan Čáp dokázal vytěsnit nad horní tyč. Sedlák, jeho žabíčka nadrtila, ten měl šanci. Rameno Čápa bylo připraveno a
se nepodařilo vyhodit kotouč. Je to teda pro ně dlouhé střídání. Další rána, tentokrát už je to gól. Řekl bych, že nikdo na stadionu neví, kudy má to Čápovi proletělo, ale Tomáš Drtil je střelce v snižující branky na 1-2. Navíc Šumperku zbývá minuta z přesilové hry 1-4. Stojící brankář téhle gólové situaci asi toho neviděl mnoho a ten kotouč mu někudy prolezl. Vypadalo to, že je pod levou rukou. Jan Milfaj si tak připisuje asistenci na tento gol Tomáše Drtila. Šumperk stále v početní výhodě, další nebezpečná rána Daniela Kabelky. Daniel Spratek úspěšný navazování, Kabelka. Antonov si sebral kotouč ze vzduchu. Korný, ale nenašel nikoho ze spoluhráčů, přihrál to, řekl bych, úplně naslepo, i když teda viděl toho dost. A domácí se tímhle postarali dokonce o zakázané uvolnění, to znamená přesunutí hry před bránu Michala Vaneckýho. 28 sekund zbývá do konce početní výhody Šumperka. Vyhrané buly Daniela Spratka, takže se draci mohou hned hrnout do útoku. Pokorný, uvidíme, jestli teď jeho přihrávka bude přesnější. Pět Daniel Kabelka, vypadalo to, že stůjící hráč dostal tvrdou ránu od puku. Která ho dokonce položila, i tak ale dokázal založit protiútok, který skončil až mimo hluziště. Střela Martina Plevy zapadla do lapačky Michala Vaneckýho. Velká příležitost pro Jakuba Millera, ale nepodstrčil tu přihrávku přesně na Daniela Rocha. Přesto Miller znovu kotouče, Roch. Stál si to na střelu, ale neměl tam moc prostoru, Haloda. A hození přes branku skončilo pouze u hostujících hráčů. Trochu domácí nepohodli, naštěstí to neskončilo offsidem. Antonov podklouzl, Urban ho nahradí, ale jenom na chvíli, protože se kotouč dostal až Edua Luzovi. Jeho střela pouze do betonu Jana Čápa. 13 minut a 6 sekund. Zbývá do konce druhé části stav 1-2, což
že o mnoho příznivější, než se kterým šli draci do kabin o první přestávce. Díl jeho nahození. Sedlák. Měl jinou možnost než na Jaroše, ale ten mu to vrátil perfektně. Tomáš Sedlák ještě udržel a je to gol! Tomáš Sedlák udržel vynikajícím způsobem kotouč v útočném pásmu. Snažil se přihrát na úplně volného Tadeáše Jaroše, ten stál před brankovištěm Jana Čápa. Tam kotouč ještě nepřiletěl, ale Daniel Vachutka stál v pozoru o kousek vedle. A nádhernou střelou pod horní tyč překonal Jana Čápa po druhé, stav 2-2. Čas 27-21. Tak Martin Janeček na střídačce šumperského celku si musel teď oddechnout. A je vidět, že je to vele zkušený trenér a naordinoval domácím hráčům v kabině ještě dobrou taktiku. Ono to v kabině asi nemusí být pro hráče domácích úplně příjemné, když prohráváte 0-2 po první třetině a to navíc s předposledním celkem tabulky, který získal za dosavadních 8 zápasů pouze 5 bodů. Další zákrok Jana Čápa po střele Dominika Pokorného. Souběžně se hrají i další utkání tohoto kola. Kopřivnice hostí Opavu a na celé 30. minutě prohrává 1-3. Moravské Budějovice hostí Valašské Meziříčí a je vidět, že tento tým, který vyřadil v minulém sezóně play-off Šumperk, prostě ztratil hodně hráčů a už to není to, co to bývalo. Nejen, že prohrávají v první třetině 1-2, ale dokonce nezískali za dosavadních 8 odehraných utkání získat ani jeden bod a to dostávají nakládačky poměru 1-10 a tak dále. Málo týmů v téhle lize a navíc ve východní skupině si dokázalo udržet formu po ty probíhající 2-3 sezóny, který Šumperk hájí právě druhou ligu. Právě jediný Havlíčkův Brod, ten teď dotahuje na Šumperk a ten je stále v té formě jako v minulých sezónách. To ale byla nádherná přihrávka, i když trochu na paty. Marek Haloda asi půjde o přestávce za tím, kdo se tu stará o led, protože ten mu teď úplně nesedl, jak by potřeboval. Je vidět, že ty dvě inkasované branky hostující celek hodně rozhodili, protože už dobrý 2-3 minutky nebyly v útočném pásmu. Jaroš ještě se snažil prodrat kotouč na Vachutku, ten byl úplně sám před brankářem Čápem, ale to se nepodařilo. Další nahození, tohle je velká příležitost. A to nahození Tomáše Drtila skončilo jenom kousíček od pravé tyče Čápovy svatyně. Navíc tady až Jaroš tam prorážel na té zadní tyči a vypadá to, že si přivodil nějaké zranění. Ono to totiž bylo i s faulem. Pokusit šumperskou trestnou lavici bude i střelec úvodní branky zápasu Aleš Heinrich.
Zadržení proti hráče, 2 minuty a další přesilovka Šumperka. Bezpečná střela Daniela Kabelky. Parádní přihrávce Adama Kofroně. Dokázal prostrčit ten kotouč přes hostující obránce a Draci se tak sami vyhodili z útočného pásma. Teď to navíc bude mít Daniel Kabelka docela obtížné, najel si mezi dva hráče a nechal své spoluhráče vystřídat. Draci se teď nemohou dostat co do útočného, ale ani do toho středního pásma. Machutka. Machutku taky zradil led. Hned skončil na 4. Velkou příležitost z toho mohli mít hosté. Michal Vanecký ale podržel svůj tým i v přesilové hře. Nicméně početní výhoda Šumperka je skoro pryč. Má nějakých 20 sekund. Toto byla nádherná přihrávka na Tadeáše Jaroše, ten byl úplně sám v pravém kruhu, ale tu střelu měl přes okejku bránícího hráče Sedlák. Toto je výborná kombinace, Jaroš ještě střela Tomáše Drtila, ta se někde od masky Michala Vaněckýho odrazila mimo. Fajt, ale ten už nedokázal přihrát přesně a může tu být další break hostů. Hezky je tam důsledný Tomáš Drtil a tento zákrok byl vyhodnocen jako nedovolený, když se tak z prvou počátku nezdálo. Se na to můžeme podívat ještě jednou. Vypadalo to, že oba hráči tam šli podobným způsobem. No, v téhle situaci je vždy v nevýhodě bránící hráč, protože toho sleduje právě sudí. Tomáš Drtil si odsedí 2 minutky. Za podrážení si zahrají žďárští přesilovou hru. Spratek na vhazování. Nejprve neúspěšně, ale potom se Drakům podařilo získat kotouč, kde je práce pro hostujícího brankáře. Tu přesilovou hru hrají, tak mám nějaké náhodné nahození, ale je vidět, že tam to má šumperská obrana pohlídaný. Bude první Adam Schütter. Nedokázal vyhodit kotouč ven z obraného pásma. To se teď povedlo Dominiku Pokornému. Škoda, že nemá trochu víc síly na to, aby zastihl ten kotouč, který si sám předhodil. Boj mantinelu, ale tohle je přesně to, co Drakům v téhle chvíli vyhovuje.
Půl minutka do konce oslabení. Stav stále 2-2, 6 minut a 30 sekund zbývá do konce druhé třetiny. A je tu další faul. Tentokrát od Tomáše Sedláka, když ten se zlobí hodně. Možná ještě víc než fanoušci zde na stadionu. Nevypadalo to na nějak extra nepovolený zákrok. Sekund, tak budou mít hosté možnost početní výhody 5-3. Není to moc, ale není to ani málo v tomhle počtu hráčů na ledě. Má stačí jedna kombinace a najednou máte puk v bráně. Vteřiny trestu Tomáše Drtila, ten už je na ledě, Vanický si navíc připsal další zákrok. Pokračovat se tak bude ve stavu 5-4 pro jarské hráče. Minut zbývá do konce druhé třetiny, stav 2-2. Ta velká bojuje o kotouč, už vypadalo, že ho získá, potom ale najednou přijeli další dva hráči hostujícího týmu. Už to ale vypadá, že Daniel Vachutka si poradí s tímhle kotoučem. Ten nádherně podržel Kabelkovo vyhození. Tak byl první u kotouče a bude to vyloučení pro hostující celek. Dvě minuty si odsedí hráč s číslem 15, Adam Spálovský, ten už dnes zná trestnou lavici moc dobře. Zadržení hole si tak odsedí. Dvouminutový trest, minutu a 9 sekund se tak bude hrát 4-4. Poté budou mít draci krátkou přesilovou hru. Haloda, Halodovo nahození pouze do nohy jednoho z bránících hráčů. Pohrál s Milfajtem, ještě dobře přihrál, tohle bude offside. Řezáč. Ale Jakub Řezáč až za branku Jana Čápa. Je sice svalen na zem, ale nevypadalo to na žádný ostrý faul. A rána Adama Kofroně zůstala ve výstroji. A následně v lapačce Jana Čápa. 17 sekund do příchodu
Tomáše Sedláka zpět na led. Fight opět vybojoval vazování. V téhle dovednostní hře jsou šuperští dnes lepší minimálně o 2-3 třídy. Zákroku Jana Čápa, další vazování. Obraném pásmu Žďáru nad Sázavou. Will Fight opět úspěšný, drtil. Ale nedokázal přesně přihrát na Vachutku. Vanecký musel ven z brány, udělal to sice asi nejlíp, jak mohl, ale trefil prvního hráče před sebou. Na celých 30 sekund teď bude mít Šumper silovou hru. Ale kotouč po přihrávce Tomáše Sedláka skončil až na střídačce. 4 minuty a 1 sekunda do konce druhé třetiny. Kufroň. Asi našel Spratka, jeho rána. Nejprve to vypadalo, že skončí v lapačce Jana Čápa. Skrumáš před hostujícím brankářem, tam Daniel Spratek se pokoušel obět branku a backendem zakončit. Hostující golman byl ale včas betonem u své levé tyče. Další obrovská šance, ale teď ten kotouč poskakoval. Daniel Spratek ho z bezprostřední blízkosti nebyl schopen dostat mezi tři tyče. Na pomoc Dominik Pokorný, ten byl nakonec rozdílový v tomhle souboji. A nahození Daniela Kabelky skončilo v lapačce Jana Čápa, nicméně tohle byla minuta, ve které by si šumperští měli vzít hodně. Zatlačili hosty jejich vlastním obraném pásmu a nedali jim ani možnost vyhodit kotouč. Několikrát prověřili hostujícího brankáře. Will Fight. Daniel Hroch. Nimir Antonov si nádherně najel, zkoušel to na zadní tyč, ale netrefil se. A Jakubu Řezáčovi teď byl sebrán puk z hole. Vladimír Antonov, ten odvádí výbornou práci, tak ponechal Drakům ten kotouč v útočném pásmu. Snažil se i sám vystřelit, ale to už se nepovedlo. Haloda. A Chutka. Tomu sjel kotouč z hokejky. Tadeáš Jaroš šel celkem vehementně do souboje s hostujícím Alešem Heinrichem, narazil ho na mantinel a nakonec tohle bude posouzeno jako naražení, nahrazení, takže 2 minuty oslabení pro Šumperk. A to 2 minuty a 7 sekund do konce druhé části, takže pokud branka nepadne, tak Hradci dohrají tuhle třetinu ve 4. První rána, se kterou si Michal Vanecký věděl rady.
Zatím Valašské Meziříčí dalo branku v Moravských Budějovicích, tam už je stav 3-1 pro hosty. Ale pojďme věnovat oslabení Šumperka. Martin Pleva se teď musí vrátit do středního pásma, kam dorazil Kotouč po střele jednoho z jeho spoluhráčů. Další výborná práce Adama Kofroně. Ten je v šumperském celku teprve chvíli, ale vidět, že se adaptoval rychle. Vyhození a tady už to měl Dominik Pokorný hodně daleko od hokejky. Určitě dál než Martin Pleva, takže nedokázal zastihnout puk a hosté se následně dostali do offsideu. Celá minuta zbývá z jejich přesilové hry. Drtila v době, kdy nám začala poslední minuta druhé třetiny. Hosté se musí dostat do útočného pásma zase z obrany. Přišel na střelu, Hanecký měl ale pohlídanou, navíc šla mimo. Dobrá pozice pro zostujících hráčů, ale jeho střela skončila až v vlastním obraném pásmu. Kotouč se svezl po mantinelu, což rozhodně prospělo šumperským. Teď ještě jedna velká šance, Daniel Vachutka, ale asi neví o časomíře. Protože ta je zrovna u konce druhé části. Oba týmy tak půjdou do kabin za vyrovnaného stavu 2-2. Sledovali jsme zatím dvě podobné třetiny s jedním rozdílem, a to, že v té první Šumperk dva góly dostal, žádný nedal, a teď to bylo přesně naopak. Za nějakých 15 minut tak uvidíme zajímavý souboj, který může být klidně o jedné a poslední brance.
Hlásíme se vám zpět ze Šumperského stadionu, kde právě probíhá další kolo druhé hokejové ligy východní skupiny, tentokrát mezi domácím týmem Hradci Pars Šumperk a hostujícím SHLK Žďár nad Sázavou. Stav po 40 minutách je vyrovnaný 2-2, docela překvapivě, protože Šumperk byl vzhledem k postavení v tabulce velkým favoritem tohoto utkání. Hosté ale vádí úplně jiný hokej než v těch předchozích venkovních zápasech, ve kterých dostávali pravidelně 7 až 8 branek, kterým dokonce 11. Dnes inkasovali pouze dvakrát, a to ve druhé třetině. Do níž šli dokonce s vedením 2-0. Šumperk má v poslední zápasy tu první třetinu hodně špatnou a potom se oklepává. Uvidíme, jakým stylem přistoupí Draci k téhle třetí třetině. Domácí fanoušci by si přáli, aby tahle třetina byla poslední, aby už nenásledovalo žádné prodloužení a Šumperk si připsal 3 body do tabulky. Machutka prováhal tu příležitost ke střele a nakonec ještě špatně přihrál Tomáš Sedlákovi. To možná Tomáš Sedlák nečekal a toto už se dostal až do obraného pásma Šumperka. Informace tak může vystřídat. Pokorný. Kujac doráží na jednoho z hostujících hráčů a teď to vypadá na něco nepříjemného pro jednoho z hráčů v Žďáru nad Sázavou. Vypadá to na s 65. No, s 55. hrajícího Lukáše Jichu. Opět ve hře, Hradci se hned musí bránit Haloda. Ztratil trestu hodně Kotouč, což dává příležitost na další nahození. Tady je nadějný útok, 3-2. Antonov ale opět dostal přihrávku, kterou si asi nepřál. Hrávku za sebe už nedokázal nijak přehodit a byla akce přerušena. Ale ani hosté se nedokázali dostat v klidu do útočného pásma. Sedlák. Na levé straně jede Tadeáš Jaroš. Hodil si obránce Milfajt. Fajt ale nemá moc komu, nikdo se mu tam nenavízí a pramení z toho další ztráta. Nakonec teda ještě Tomáš Drtil dokázal udržet Kotouč v útočném pásmu. Jaroš. Sedlá. Fajt, ještě Vakutka, znovu Milfajt. Nahození. Drtil. Daniel Vachutka. Draci sice drží hosty v útočném pásmu, ale pořád jakoby hledali, kudy mají projít blíž k bráně. Nakonec sudí přerušil hru pro posunutou branku. Mezitím nám stihli uběhnout 3 minuty a 7 sekund z třetí části. Stav je stále vyrovnaný 2-2. A i když má Šumperk zatím
docela poměrnou převahu, tak žádná vyložená šance z toho nepramenila. Vidíme, co teď, pokud Daniel Spratek vyhraje buly, to se tak stalo, ale Adam Kofroň měl ke kotouči daleko. Pokorný. Mně se dostal před brankouště Jana Čápa, ale to bylo tak všechno. Další střela Rida Kujace. Kofroň, a teď je tam velká skrumáž. Kofroň se snažil ten kotouč dostat někam do mezi kruží, ale tam byli připravení hosté. Teď David Kojas šel střídat a musí tam sprintovat Marek Haloda. Ten i přes menší fyzické proporce byl schopen odstavit stojícího útočníka. Tady je velká šance, do které se dostal stojící Marek Prokš, ale nedokázal trefit branku. Halora. Další ztráta Šumperka. Skrytá střela pouze do betonu Michala Vaneckýho. Ten dnes předvádí velmi dobrý výkon, i když už dostal dva góly, tak v zákrocích je jistý. Martin Janeček tak bude mít do příštího zápasu určitě dilema, koho postaví do branky, jestli Michala Vaneckýho nebo Marka Peksu. Adam Šojtr se snažil backendem dostat kotouč pod betony Jana Čápa. Ten je ale připravený i na tuto střelu Tomáše Drtila. V raném pásmu Žďáru nad Sázavou, Milfajt na vazování a tentokrát neúspěšný. Honza Milfajt měl velkou úspěšnost na vazování před touto třetinou, tady byla nebezpečná, teď ještě další šance. Jan Čap v bránce Žďáru dělal, co mohl, a nakonec se to ukázalo jako nejlepší možnost. Udělal tam minimálně 3-4 sudy, než se dostal na správnou pozici, aby ten kotouč lapil. Tak aby nakonec tyhle neproměněné šance Draky nemrzely, protože dokonce zbývá nějakých 14,5 minuty a proměnit tohle v branku by dodalo především klid domácím hráčům. Dobrá myšlenka a horší provedení tohoto pasu přes celé střední pásmo. Obránci ve třech obráncích vybojovali kotouč, za kterým spěchá Adam Kofroň, ale bude tam dříve Jan Čáp, obránce Žďáru nad Sázavou. Nahození, které si pohlídal Michal Vanecký.
Tomáš Drtil, jeho nahození tečované. Ještě Tomáš Drtil a prodral se až před brankoviště Jana Čápa. Nakonec mu poslal Kotouš pouze do betonu. Si ho přidržel lapačkou a hra byla tak přerušena. 13 minut a 23 sekund do konce druhé třetí části. Vybojoval Kotouš navazování a byl tu faul na Jana Milfajta zřejmě. Když se to hostujícímu Janu Wasserbauerovi vůbec nelíbí, tak si půjde odsedět 2 minuty za hákování Jana Milfajta. Draci tak ten svůj úvodní tlak, který předvedli na začátku třetí třetiny, mohou přetavit ještě ve větší. Budou mít minimálně, maximálně 2 minuty početní výhody, 5-4. Když se jim teď nepodařilo udržet útočné pásmo a Sedlák, tak bude muset začít z toho obraného. A nakonec skončilo někde ve výstroji Jana Čápa, ten sám neví kde, a je to doprovodila menší roztržka. Vyhození hostujícího celku Kabelka. Našel rozjetého Adama Kofrně ve středním pásmu. Nádherná přihrávka mezi nohama jednoho z bránících hráčů. Daniel Spratek už ale nedokázal nahodit kotouč až Janu Čápu. Sleduje další vyhození. Netrvalo to dlouho a Kotouč je opět v útočném pásmu Šumperka. Kofroň. Kabelka, znovu Kofroň, hned to dával před branku, ale vinou teče vlastního spoluhráče se Kotouč dostal až na holi mnoho z bránících hráčů. Drtil. Celých 20 sekund do konce přesilové hry. Vachutka spěchá za Kotoučem, bude tam dřív, ale nakonec ještě fauloval. To znamená, že za nějakých 11 minut si Žďár zahraje přesilovou hru také. Daniel Vachutka si sedne na 2 minuty za podrážení. Nazovat se navíc bude před Michalem Vaneckým. To určitě není vhodná chvíle pro hru v oslabení. 11 minut a 28 sekund do konce základní hrací doby. Stav 2-2. Řezáč ale drží Kotouč na své hokejce, Haloda už bude muset asi vyhodit, ještě to udělal přes Mira Antonovova. Přesné nahození od nastupujícího hráče. Michal Vanecký.
20 sekund. Zbývá z oslabení Šumperka. Drží kotouč v útočném pásmu. Nakonec se tam dostali backendové zakončení. Dominika Adama, ten už se dnes jednou trefil. Dá si na něj šumperská obrana dát větší pozor a tady je šance. Škoda, že to neprošlo už poprvé, ale Adam Kofroň má kotouč na holi v útočném pásmu. Ne, ale na dlouho. Další pečovaná rána, ze které vyšel vítězně Dominik Pokorný a vyhazuje až Janu Čápovi. Mezitím se nám rozběhla poslední desetiminutovka základní hrací doby. A i tohle bude vyhození, výborná práce Tadeáše Jaroše, ten přišel ze střídačky a hned se vrhnul ke kotouči, kde dokonce zachytil a tohle. Zákrok na Jana Lfajta, který byl rozjetý. Super už je v plném počtu, přesto hosté drží útočné pásmo v kombinaci. Sedlák teď ale jednou ze soupeřů nepustil dál, tak Šumperk bude moct rozjet další útočnou akci Milfight. Byla střela Tadeáše Jaroše, která se neujala. Stejně jako toto nahození Tomáše Drtila, ten chtěl jí střídat, ale nakonec nemůže. Drtil, Daniel Spratek, jeho nahození a řekl bych, že Jan Čáp teď nic neviděl. A proto jeho zákrok byl takový složitý už na pohled. Kabelka uklidní hru, nechá konečně Tomáše Drtila vystřídat, ten už měl hodně dlouhé střídání. Pokorný. Naloda ještě udržel kotouč v útočném pásmu, ale pouze za cenu offsideu, takže se musel vrátit řezáč. Na to, že se kombinačně moc nedostanou do útočného pásma, tak začali hodně napadat a přišla z toho další střela, kterou se musel obracet Michal Vanecký a použít své betony. Vidíme to ostré napadání hostujících hráčů. Antonov, Sedlák, znovu Antonov. Daniel Hrob bojuje o kotouč. No, nahození nikam. Jan Milfight si ale hned jel vybojovat kotouč zpátky. Tady bude první sedlák. Nedokázal prostrčit kotouč přes bránící hráče. Tady až Jaroš teď nedostal kotouč z obraného pásma. Jaroš, velká šance, ve které byl faulovaný Daniel Vachutka a bude to trestné střílení. Vypadalo to, že se chvíli rozhodčí rozmýšlel a domlouval s kolegama. Ale to
to byla výborná práce Tadeáše Jaroše, ten vyjel do útočného pásma a nádhernou přihrávkou našel Daniela Vachutku. Já si myslím, že už nebyl v pozici pro střelu, ale nakonec z toho vytěžil maximum a jde se podívat, zda dostane domácí tým do vedení. Vachutka versus Jančáp a hostující brankář dokázal zachytit. Takže stav 6 minut a 23 sekund před koncem základní hrací doby je stále vyrovnaný 2-2. To tlak by se ale měl povíst Šumperku přetavit ve vítězný gól. Uvidíme, jak to bude v dalších 6 minutách. Pokorný. Chtěl najít Kabelku, ale udělal to strašně zbrkle. Zakázané uvolnění Žďáru. Hra se přesune zpět před Jana Čápa. Rána se do lapačky připraveného brankáře. Honza Čáp v brance Žďáru si dnes opravdu zachytá. No, je to asi pro brankáře lepší, když je v zápřahu celý zápas, než když musí podchytat třeba jednu střelu co za 5 minut. Přicházet nejistoty, které on začal určitě dnes nemá. Má ale šumperská obrana další ztráta. Mohla zapříčinit útok nebo nějakou kombinaci v útočném pásmu od Žďáru. Že hosté nejsou přesní v té útočné kombinaci, jinak po tom, co jsme mohli vidět další ztráty Šumperka v obraném pásmu, tak se mohlo stát, že už to hosté v tom útočném pásmu dohráli. Jaroš viděl najíždějícího Milfajta, ale dřív tam byl jeho protihráč. Drtil teď nemůže do útočného pásma. Sedlák. Opět přihrávka na brusle a je z toho protiútok Žďáru. Konec ta přihrávka prošla na ježdícího Lukáše Jichu. Ten ale nedokázal ji zpracovat a vůbec nějak vystřelit. Adama Kofroně, ta se snesla po ledě, skončila na batonech Jana Čápa. Sedlák, Vachutka si řekli o střídání, už je tam nová obrana dvojice s Danielem Kabelkou v čele a hned z toho pramení další protiútok. Ještě, že má Tomáš Drtil dlouhé ruce. Toto mohou být chyby, které můžou mrzet, ale Hradci mohou děkovat za malou střeleckou produktivitu Žďáru, protože jinak by to taky mohlo být o 3 branky. Další ztráta během asi minuty a půl, třetí break a třetí zkažený break podání Žďáru. Michal Vanecký uklidnil hru, dělal tohle nahození do lapačky. 3 minuty a 13 sekund zbývají do konce základní hrací doby.
Stav je 2-2 a Hradci teď nevypadají, že by měli rozhodnout nějakým velkým nátlakem. Zatím ty ztráty ve středním pásmu vždycky hráči Ďáru dokážou představit nějaký break. Co teď Marek Halora? Pachutka snaží se dostat za ty dva obránce. Po Sedlákově ráně končí touč v lapačce Jana Čápa. 15 sekund uběhlo od posledního přerušení. Sedlák chystal se ke střele, nakonec ale volil přihrávku. Asi to nebylo úplně nejlepší řešení, Vachutka následně ztratil kotouč. Sedlák, ale další nepřesnost. Úmyslný offside byl odpískán hostujícímu celku, takže Šumperk přejede do útočného pásma. Ale zase nepřesnosti, ztráty kotouče v obraném pásmu. A toto je gól Žďáru nad Sázavou. Jo, třikrát můžeš, po čtvrté už se to nevyplácí. Tahle ztráta kotouče v obraném pásmu stála Šumperk hodně, 2 minuty a 19 sekund před koncem základní hrací doby se totiž Žďár prosazuje po třetí. Střelcem gólu byl hostující Robin Medek se 14. Čas 57.41, třetí gól Žďáru nad Sázavou, střední hráč číslo 14. Robin Medek asistoval. Jsem zvědavý teď na obranou taktiku Žďáru, jestli se zatáhnou a budou bránit branku Jana Čápa, nebo se ještě pokusí o nějakou akci a podržet kotouč spíše v útočném pásmu. Také se dá očekávat brzký výjezd Michala Vaneckého na střídačku. Vidíme, co zvolí trenér domácího celku. Poslední 2 minuty třetí třetiny, Šumperk drží útočné pásmo, ale Žďár dělá to, co jim vyhovuje, drží kotouč u mantinelu, poměrně bezpečné vzdálenosti od Čápovy branky. Vanecký se ještě ani nepohlíží po trenérovi, jestli ho zavolá na střídačku, takže se to dá očekávat tak asi až v poslední minutě. Nakonec sudí přerušil hru, ta ale zůstane. Točné pásmo Šumperka, minuta a 29 sekund do konce základní hrací doby, stav 2-3. Velmi překvapivý stav. První tým proti předposlednímu, 22 nazbíraných bodů proti pouhých 5. Takže to může být naopak po dnešním zápase. Velká bojovnost hostujících hráčů zapříčinila další vyhození do útočného pásma. To byla dobrá šance a perfektní přihrávka Tadeáše Jaroše. Ten našel Honzu Milfajta, ale tomu už se nepodařilo backendovou střelou dostat kotouč mezi tři tyče. Tady je navíc další šance Žďáru a je to 4-2. Tak toto Draci nezvládli, nepokusili se ani odvolat brankáře zatím a už dostali další branku. Michal Vanecký tak trochu nevěří svým očím,
bezvládně klečí a s tímhle se asi nedá nic dělat. Hráč číslo 71 Dominik Adam střílí druhý gol na svůj účet dnešním utkání a fanoušci už ze stadionu odcházejí. A to docela v hojném počtu, je vidět, že nejsou zvyklí. V této sezóně prohrávat Šumperk nestratil více jak bod ještě v dosavadní průběhu sezóny. Pavel Čermák si připsal asistenci na tuto branku Dominika Adama. S největší pravděpodobností tak vypadá, že Žďár si odveze všechny tři body ze šumperského ledu. Jsou to tedy cenné body, protože vyhrát venku proti protivnímu se vždycky počítá. Šumperk navíc bezvládný v útočné fázi i 34 sekund do konce základní hrací doby. Další zakázané uvolnění, přesun hry před Michala Vaneckého, což mu nedává ani nějakou možnost pro odjezd na střídačku a vjezd šestého hráče do pole. Možná teď, ale je vidět, že už ani na toto trenér nemyslí, spíš přemýšlí nad taktikou do dalšího zápasu, protože to bude potřeba vyhrát. Pokud vyhrajete venku a nepotvrdíte to doma proti předposlednímu týmu, tak ta výhra zvenku jakoby nebyla. Máme tu konec. Žďár si odváží ze Šumperka cenou výhru 4-2. Tři body stojícího týmu jdou především na vrub vynikajícího Jana Čápa v brance Žďáru nad Sázavou. Ten pochytal neuvěřitelné množství střel a potvrdil tak nemohoucnost domácího celku dnes v útočné fázi. Šumperk tak má stále pouze bodový náskok na druhý Havličkův Brod. Ten měl o zápas navíc, to znamená dnešním dnem se to vyrovnalo. Uvidíme, jak se vyvinuli nakonec ty další zápasy. Od nás je to ze zimního stadionu Šumperku pro dnešek vše. Budeme se na vás těšit 23. V sobotu, kdy draci přivítají doma nový Jičín.